Každý rok se kvůli erozi ztratí velká množství hospodářské půdy. Je třeba tomu zabránit pomocí rozmanitých systémů obdělávání a dále používáním meziplodin. Je vaše půda stabilní vůči erozi? Udělejte si jednoduchý test. Odeberte malé množství půdy. Již hrudkovitost a vůně ukazují na dobře udržovanou stabilní půdu z rozmanitého střídavého osevu nebo na půdu strukturně slabou. Pro test rozřízněte na každý vzorek půdy velkou plastovou láhev a nasaďte vrchní díl láhve jako nálevku na díl spodní. Naplňte vzorky půdy a lehce přitlačte. Pro test rozřízněte na každý vzorek půdy velkou plastovou láhev a nasaďte vrchní díl láhve jako nálevku na díl spodní. Již při zahájení testu se voda smíchá s levou láhví se stabilní půdou s meziplodinami, méně se zemí, jako je pravý vzorek s biologicky neaktivní půdou. Po krátkém čekání se sesune nestabilní půda přes nálevku. V přírodě by se to projevilo jako eroze. Stabilní úrodné půdy, jako je ta v levém vzorku, mají drť odolnější vodě. Mají vyšší infiltrační míru a akumulační schopnost, tedy mohou odolávat rovněž silnému dešti. Úrodnost půdy je dlouhodobě nejlepší a trvalou kapitálovou investicí, kterou je třeba udržovat a zlepšovat. Směsi meziplodin Terra Life jsou proto to obzvláště velmi užitečné. Díky své velké četnosti druhů s rozmanitými vlastnostmi a rozmanitým účinkem mohou podpořit funkčnost půd. Jenom tak lze docílit dlouhodobě stabilní a vzrůstající výnosy v intenzivních střídavých osevech. Terra Life – jedinečný program meziplodin.